Tady chci jenom ukázat, jak je celkem podstatný mít včelky otevřený dno na větrání a jsem tady rozpěrák a zároveň na zimu očko, tady vidíte, co se děje a to jsou prosím pěkně v Brně, jo. Došel jsem ke včelám a česno úplně zavátý zamrzlým sněhem, protože i pršelo, tak ledovica, prostě opravdu sněhem, který by ty včely prostě sami nevodily dlouhou dobu. Oteplilo by se, i přesto by ho nedokázali jen tak odstranit. Takže ono není špatný opravdu k těm včelám jít. Ano, teď je ruším. Píšete tam dost často. To se prostě občas děje, že jsou včely vyrušeny v zimě, jak člověkem, tak zvířatama. A musí být dostatečně silný na to, aby to prostě dali. A ano, děje se to, i když je to nepříjemný. Tady vidíte, že kdybych to neočistil, tak opravdu i při tom oteplení, co teď bude, je podívejte, led, jo, úplně led, zmrzlej ten sníh, tak by to pravděpodobně zůstalo a ty včely by byly třeba, opravdu pak by se ochladilo, mohly by být i několik týdnů s uzavřeným česnem, kdyby neměli otevřený očko na jednu včelu, jak mám tady, a celozasvíčovaný dno, jo. Tady se pám na další, tady je to trošičku lepší, tady to není až k česnu, ale opět, jo, podívejte. Takže takový to, jak říkám stále, tady je úplně led dokonce, jak říkám stále, že mají být otevřený do kořán česna v fůlech a že mají být otevřený zasíťovaný dna a pootevřený očka, tak to je přesně ten důvod, který teďka ukazuju. A není špatný k těm včelám občas zajít a takhle to vyčistit, protože ano, přitom je rušíte, protože do toho klepete, boucháte, to je samozřejmé. Ale je to vždycky lepší, protože ty včely, když jsou teplý, tak budou chtít ven. Budou se chtít vyprášit, to je jedna věc. A druhá věc, může se stát, i když je to málo pravděpodobné, ale může, že mrtvolky včel zaplňují dno, takže tam nepůjde pořádně přísun vzduchu, i když budete mít zasyčovaný dno. A nepůjde vlastně teďka ani tím česnem, když to takhle ta příroda zařídí tím sněhem a tím ledem. No a když budete mít zareglovaný i ty očka, že nebudou moc nikam nasát vzduch, tak prostě včely můžete i udusit. To prostě tak je, to se stát může. Proto i v Alpách včelaři, kteří s tím vyloženě počítají, že se to celý ty úly zasněžej, tak mají dole otevřený dno, aby tam šel vzduch. Mají tam celozasvíčovaný dno. Tak to prostě je to obrovská výhoda. To zasvíčovaný dno. Zbytečně ty včelky by se přidušovaly. Takže tak, to je tohle názorná ukázka, odpověď pro ty, co tvrdí, že v zimě celozasvíčovaný dno je nesmysl, nebo že ho zakrývají. Tak tady je, vidíte hnedka důvod, proč ho nechat otevřený a proč případně mít pro jistotu i očka.